Dobrý večer, vítejte u prvomájového speciálního pražení tady ze Žlutých lázní, odkud dnes vysíláme celý den při příležitosti prvních narozenin naší televize. Dneska to bude trošku speciální vysílání, žádný zpravodajský souhrn, ono se ostatně dneska vůbec nic nedělo, vyjma toho, že bylo strašné horko a všichni se líbali pod třešní. To znamená, že se vrhneme rovnou na to, kvůli čemu tady jsme především, což jsou dnes velmi zajímavé rozhovory. Jako první přijde Marek Vítek, generální ředitel televize Metropol, se kterým budeme řešit rok vysílání a další rok vysílání, který bude následovat. Potom přijde Igor Chaun a potom přijde Michal Malátný. První z nich je režisér, druhý z nich je zpěvák kapely Činasky. S těmi si budeme povídat o tom, co dělají a o tom, co dělat budou. Prostě, jako vždycky, velice zábavné pražení. Tak, Igor Chaun, náš druhý dnešní host. Já tě zdravím, ahoj Igor. Ahoj Igor. Luděk. Díky moc, že jsi dorazil. Jak se ti tady líbí? Úžasný. Je to tady velmi pestrý, od lidí až po mouchy. Jo, je tady spousta komárů, připrav se na to. Jsou tady komáři velcí jako vrány, ano. Kteří tě budou strašně okusovat, což prověří tvoji lásku k přírodě a ke všemu živému. A hlavně k televizi Metropol. A to taky, to taky. Nicméně. Jak se takhle máš? Já se mám dobře, jo? Děkuji za poptání. A jak se máš ty? Dělám, co můžu. Jsem vysáván permanentně. Vy máte nějakou oslavu, jsem pochopil. Ano, máme rok televize. Gratuluju. Děkuju. A jak dlouho jsi v té televizi? Rok. Gratuluju, od začátku. Od začátku. Tak to jsi úspěšnej. No, dělám, co můžu. Ale počkej, teď pojďme se povídat o tobě. O tom by to mělo být. Ty jsi prostě jako... režisér, s který jehož tvorbu charakterizovalo poměrně velké osobní nasazení. Ty v podstatě všechno, co si točil nebo co si psal, ať už to byly deníky, ať už to byly dokumenty, tak byly hodně osobní všechny ty věci. Na druhou stranu teďko se říká, že jsi se v podstatě odmlčel. Dlouho jsi v podstatě nic neudělal. Spousta lidí říká, no on se realizuje na Facebooku, kde šíří tu lásku a dobro mezi lidi. Facebook. Ano. Ale chystáš se ještě něco točit, nebo už budeš dělat jenom lásku a porozumění mezi lidmi? No tak to by bylo krásné dělat jenom lásku a porozumění. Ale tak já jsem docela v realitě, takže já to přece jenom poopravím. Já točím pořád, já se tím živím. Dokonce mi teďko... U vás se může říkat Česká televize, ne? U vás se může říkat všechno. Vás, jo, výborně, toho ještě využiju. Já teďko v České televizi mi 5.5., což je za pár dnů, mi poběží dokument celovečerní o Blance Matragi. To byla velká práce, docela zajímavý dokument, který jsem za něj rád. A jinak já pořád točím, podílím se na různých pořadech a prostě ten režisér já jsem, mě to pořád baví. Ale správně si řekl, že jsem objevil kouzlo internetu, dokonce jakési kouzlo využívat ho aktivně, už jenom nebrouzdat a nesurfovat. A já jsem vlastně minulý rok začal opravdu intenzivně používat YouTube a Facebook a vlastně se mi podařilo vybudovat takovou téměř jakoby komunitu lidí, kteří si říkají gošárníci. Jak? Já jsem jako zdrobnělý na Goša. Goša. Jasný. A ten kanál na YouTube je Goša 1, Gossch 1. Ale stačí zadat si Igor Chaun a ono to má za rok neuvěřitelných asi 6 700 000. 6 milionů? 6 700 000 zhlédnutí. A co tam děláš? Počkej, já tam 6 milionů filmy. Lidí, to mě zajímá. Já tam dávám filmy svoje, samozřejmě kopíruju i nějaké věci z YouTube, ale hlavně točím besedy, přednášky s lidma a zjednodušeně řečeno, já se zaměřuju na pozitivní věci, protože si myslím, že my, média, to děláme blbě. Že my, média, si myslíme, že lidi chtějí srágory, negaci a promiň, zblitky. Já jsem říkal, že tady může říkat všechno. Horší část nás lidí, nebo horší část v nás to opravdu chce, ale já pevně věřím i v tu lepší část v nás, která chce pozitivitu, optimismus a pozitivní inspiraci. Jak dodáváš lidem pozitivní inspiraci? Já jsem Mluvím o pozitivních věcech. Já jsem mezi svými přáteli známý jako člověk, který je permanentně nasraný. Já jsem to řekl. Člověk, který je nepříjemný, člověk, který v podstatě
často bývá nevrlý. To je v podstatě definice, to je kterou... Zajímavý. To je velice, to jsi opravdu překvapil. A projevuješ se tak i jako moderátor, nebo tady se přetvařuješ? Tady se přetvařuju. Úžasný tohle, to je výborný. Ale potřeboval jsem teda, když už jsi tady, jako expert na pozitivní věci. No, expert, jako snažím se. Jak by si mě pozitivně namotivoval? No, ty nejsi... Jak bych tě pozitivně tak děláme to. Počkej. Neleknou si páni kameramani. Ne. Tak počkej, nelekej se, ty jsi se zeptal. Dobře. Tak se narovnej, bratře. Tak, ale upozorňuji tě, že to, na to se vykašli. Dobře. Upozorňuji tě, že to není legrace teďko, jo? Dobře, no já tak to... Tak udělej nádech, výdech. Nedělej legraci. Já nedělám legraci. Udělej jednoduchý nádech, výdech. Nepřeháněj to, jednoduchý nádech, výdech. Ještě jednou, prosím tě, ještě jednou. Tak, teď si nadechni a vyfoukni to nahoru. Nemusíš to, jenom tak sám za sebe. Ještě jednou. Dobrý. Tak, je to velice jednoduchý. Jenom prostě aktivovat. Ještě jednou, ještě poprosím, nádech, výdech. Ještě jednou poprosím. Tak. Nic, dobrý. No. A teď si udělal co? Teď jsem jenom tě trošičku uvolnil. Dovolil jsem si. Změnil se ti výraz. Opravdu. Opravdu? No, jsi uvolněný. Opravdu? Když to, ono je to všechno velmi, jako, ono je to těžký říct zkráceně, ale velmi zjednodušeně a velmi zkráceně. Většina z nás nežije ten skutečný lidský život, který můžeme žít. Většina z nás uvěří krustě obalu, povinností, nějakému smutku a pravděpodobně se to děje i tobě, protože se říká, že lidi od přirozenosti mají v sobě potenciál štěstí. A člověk, který vlastně nemá k tomu potenciálu štěstí momentálně přístup, tak je určitým způsobem nemocný. Já jsem vyhodnotil tvoji informaci o tom, to je zajímavé, co teď řeknu. To, že jsi to tady řekl, to je svým způsobem volání o pomoc. To je vlastně nemyslím doslovně, ale je to svým způsobem abstraktně volání o pomoc. A my všichni v této civilizaci teď voláme o pomoc, protože my jsme si vyrobili jakoby úžasnou civilizaci, ale je nám z ní místama trochu šouf. A nejde o nic jiného, než se vrátit k té podstatě. Vůbec nemusíme mluvit o Pánu Bohu. Stačí alespoň k nějaký přirozený podstatě, k radosti, k vitalitě, kterou v sobě máme. Já se tě musím zeptat na jednu věc. Jak ty jsi na to přišel? Protože úplně upřímně, já ti musím říct... Já tě stíním, jsem to nervózní. Já jsem tě kdysi potkal na jedný dovolený, kde ty jsi byl se svojí maminkou v 90. letech. Já tam byl... Tam jsem v tom případě potřeboval uvolnit já. Já jsem tam byl se svojí přítelkyní, přesně. A vypadal jsi jako velmi neuvolněný člověk. Co tě změnilo? A konec konců vlastně, když si i člověk přečte tvoje deníky, to je... Je to v podstatě popis nějakého zápasu vnitřního. Kde se to změnilo? Hele, ohňostroj. Já jsem prostě došel k tomu, že my všichni lidi jsme na cestě. A já jsem opravdu prodělal vývoj, prodělávám ho pořád. Já jsem pořád divoký, já pořád ještě klopítám a dělám obrovské chyby. Ale říkám o sobě, že jsem člověk, který našel jakoby to světlo na tom horizontu. Já jsem celý 90. léta byl velký buddhista a jezdil jsem na takový ty buddhistický zásady, retreaty. Dokonce jsem byl v Ázii, točil jsem s Dalajlámou, natočil jsem 3-hodinovou. To je úžasný, ta střelba. Hele, počkej, my pustíme teďko skútr. No. Nebo respektive teď budeme sledovat toho ohňostroj, pak pustíme skútr a pak se sem do studia zase vrátíme. Ale vy jste. Stále hostem v našem improvizovaném studiu a musím říct, že teda něco s tou energií opravdu funguje, protože komárů, jako mám dojem, že tady ubylo a rozhodně po něm rozhodně nejdou. Ty vypadáš, že se opravdu, že vidí dobrého člověka a vyhýbají se tě. Jak se tomu říká, tomu spreji? Repelent. Jakže já jsem energetický repelent. jo, to je dobrý. Ale pojďme teda k tomu, kdy ty jsi se z buddhisty a režiséra stal člověkem, který si řekl, že v životě jde o něco víc. Režisérem jsem pořád, to říkám kvůli potenciálním producentům. Ale no prostě tak u mě jakoby v naší rodině to bylo vždycky přítomný. Táta se zajímal o jógu, o indickou filozofii.
A já jsem pak měl takový velký zážitek po roce 2000, kdy jsem odjel poprvé do amazonského pralesa a tam jsem se účastnil nějakých rituálů, ale jakoby na křesťanský bázi. Takže my jsme zpívali písně k Ježíši Kristovi a poprvé v životě. Já byl buddhista, nádech, výdech, chřípí nosu, meditační přehled, předmět. A já jsem poprvé v životě v tom pralese s těma domorodcema, s některýma černochama, potomkama otroků, s poloindiánama, ale jakoby civilizovanýma, žádný suknice. Tak jsme prostě zpívali k tomu Ježíšovi a k té paní Marie. Já jsem poprvé v životě cítil, že to je jako něco skutečného, ale ne jako na bázi nějakého katolického náboženství, ale že já jsem to vnímal jako neuvěřitelně silný, až jakoby technický vysílače, ze kterých prostě pramenily skutečné energie. Dovolím si tě teď upozornit, že jsi se podrbal na hlavě. Víš to? Vím. Moje teorie ověřená je, že pokud se začne mluvit o té energii, mám to tisíckrát už ověřeno, tak vlastně podvědomí začíná ladit spojení s vyšší sférou a v tu chvíli se člověk podrbe, protože to šimrá. Mám to natočeno jako režisér, vidím to na besedách, na přednáškách. Hele, to s tou energií bylo dobrý, ale teď mě začínáš děsit. Ale je to tak? Energie je viditelná svými projevy. Ty jsi se podrbal, je to realita. Dobře. Mám to natočeno, mluvím o tom na besedách, na přednáškách. Já to vemu hodně zkráceně. V tom mém životě se prostě něco stalo. Já jsem pořád říkal, já jsem pacholek, bejk, padám na tlamu, dělám chyby hrozný. Já jsem učeň, žádný mistr. Jsem těžký učeň, těžký učeník, ale to světýlko malinko svítí. A já si myslím, že ta doba je tak těžká, že i ten, kdo trochu na něco přijde, tak má jakoby se o to dělit. Protože my všichni se otevíráme. Spousta lidí si klade duchovní otázky smyslu svého bytí. Zesiluje to. A já myslím, že každý pozitivní příklad nějaký aspoň minimální nápravy je velkou posilou. A taky mluvit o tom, že jsme se nezbláznili. V mém případě, ty jsi se ptal, když jsme měli tu pauzu, co se stalo. On je to velmi jednoduchý. Mě si lidi občas zvou jako režiséra. A zvali si mě různě po republice. A já jsem prostě jezdil jako režisér, pouštěl filmy. Ale postupem času se stala taková zvláštní věc, že jsem na těch besedách a přednáškách začal víc mluvit o těch duchovních věcech a o té zkušenosti z té Amazonie. A oni mě začali zvát už teďko víc jako na to duchovní povídání. A já jsem teďko byl na nějaký besedě a řekl jsem, já udělám takový pokus, jenom abych věděl, o čem mám mluvit. A fakt byl docela plný sál a říkal jsem, prosím vás, kdo přišel na režiséra Chauna? A v předposlední řadě takhle paní. A já říkám, prosím vás, a kdo přišel na duchovní povídání? A teď opravdu se zvedl takhle ten les těch rukou. Říkám, to snad není pravda, ale bylo to krásný. A já tímto uzavírám ten oblouk. Já to všechno točím, protože jsem filmář a dávám to na YouTube. Takže když se někdo zadá Igor Chaun na YouTube nebo normálně na Google, tak mu vyjedou teď už desítky mých povídání, kde mimo jiné velmi často se děje element podrbání. Hele, cítíš vyšší odpovědnost? Cítím, když takhle vyšší, jako... Hele, já ti dám jeden, abych jenom tak nemluvil, abych řekl taky něco konkrétního. Já jsem povil v roce 89 dceru. Dlouho jsem uváděl, že nemám děti. Ale teprve v tom pralese, když se mi ten můj vlastní život otevřel a teď jsem najednou uviděl, že jsem vyrůstal u vozovky bez otce, jenom s tou matkou. Táta někde existoval, ale já ho neměl. Já jsem najednou uviděl, že jsem rozhojnil řadu lidského utrpení existencí 15-letý holky, která taky vyrůstá bez otce. A ten praktický třeba význam byl, že já jsem se pochlapil a po těch 15 letech jsem je našel. A bylo to těžký, bylo to bolestný, ale dneska s Celestínou, tuk, po velmi dramatických epizodách, máme vztah, moc krásné, je jí 22. A tohle je ta ukázka, kdy člověk začne rozplétat ty bolavý nitky a i třeba chyby svýho života. Tohle byla ta moje cesta. Když seš v podstatě ponořený do tohohle, o čem teďko mluvíš, dokážeš ještě točit vůbec jako filmař něco, co je neduchovní, co ale je... Ale jo, dokážu. To natočil bys reklamu? Natočil bych reklamu. Mimochodem je velmi zajímavý, jestli určitě jsme si všichni všimli, jak do reklam proniká duchovní rozměr. Počkej. Moment, poslouchej mě. Byla reklama teď na brýle a oni stvárnili to reklamu, kde pánovi udělali třetí oko. V reklamách začaly létat andělé. Já tím chci říci, že to je známka toho, jak i obor natolik komerční si všímá postupně se měnícího vědomí lidstva a už i tam se infiltrují ta duchovní témata.
Samozřejmě oni toho zneužívají, ale je pozitivní, že už i tam to proniklo. Dobře, kam to teda vede? Já pevně věřím, že to vede k transformaci. Hodně se o tom mluví, nezapomínejme, že už jsme téměř v polovině toho fascinujícího roku 2012. A já prostě moc věřím, že i že to nebude proměna na bázi katastrofy, války, třetí světové války, ale vlastně i to, že si teď tady takhle spolu povídáme, je vlastně ukázka proměny. Tohle je ten rok 2012, že si takhle bavíme. Že je chaun v televizi? Ne, příteli, že mluvíme otevřeně, osvobozeně a možná, já pevně věřím, i se zájmem pro mnoho diváků o věcech ducha. O věcech duchovní přeměny. Já tím, že o tom mluvím, vlastně už zabývám se tím opravdu o té revoluce. Jestli jsi si toho taky všiml, jak slovo jako karma, reinkarnace, převtělování přestaly být prostý slova. Ezoterika, duchovno, spiritualita. Dneska vlastně už jsou to slova, která se stala součástí naší lidské výbavy. A v tom já vidím tu naději. Co máš při tomhletom, vlastně co máš teďko jakoby vnitřně za úkol, s tím, že vedle toho točíš, chceš točit, musíš se tím živit, předpokládám pořád. Co teď před sebou jakoby vidíš za úkoly další? Co teď, co jako, jak teďko máš před sebou život nalajnovaný? Jestli vůbec ho máš nalajnovaný? Já když prostě někde takhle povídám, tak já vlastně jsem přišel na jednu podstatnou věc, že jsme na svět přišli sami, a sami z toho světa odejdeme. To znamená ano, pomáhat lidem, dělat pro jiný, dělat pro rodinu, dělat pro ostatní lidi, ale nezapomínat na sebe samotný. A s tímhletím vysvětlením si dovolím říct tu odvážnou věc, prostě myslet na sebe samotného a udělat ze sebe lepšího člověka. Je to ten největší a nejdůležitější úkol, který každý máme. Hodně se teďko tady mluví o tom, že má být politická změna, že má být společenská změna. Ale lidi nechápou, že každý musí změnit sám sebe. Když já se stanu lepším člověkem, pak nastane ten efekt z té opice. To znamená, že... Počkej, efekt z té opice je co? Když se 100 opic naučí vyndat ořech z vázy, tak už to umí i opice na dalším ostrově. To je známý příklad. Je to tak, když se prostě určitá suma lidí přikloní k něčemu, tak nějakým skokem, kvantovou nějakou změnou se to naučí i ostatní. Věřím v pozitivní změnu, nic jiného mi nezbývá. Chcípli bychom. Dobře, Igore, já ti moc krát děkuju, že jsi přišel, že jsi mi dodal trošku pozitivní energie. Můžu ještě poslední věc? Řekni. Já jsem dokonce založil neziskovou organizaci Goscha, www.goscha.cz. To jsem se ti totiž chtěl zeptat, kde se dáš? Kde se teď jako tak nacházíš v kyberprostoru? Kam bych chtěl moc diváky pozvat, jsou tam i různé další adresy a je tam pozvánka na takovou podivuhodnou akci. My od téhle chvíle za necelých 14 dnů děláme mezinárodní kongres 2012, kam jsme pozvali odborníky z celého světa na téma mimozemské inteligence. A neděláme to jakoby z touhy po senzace chtivosti, ale protože ku podivu, jako kdyby tohle téma nabývalo taky na intenzitě. Takže kdyby to některého z diváků zajímalo, tak moc doporučuji www.kongres2012.cz a nebo www.goscha.cz a je mi to velkou radostí, je to teda šílená akce, já sám se divím, do čeho jsem se to pustil, ale bojujeme, válčíme a těšíme se na diváky. Takže Igore, moc krát děkuju, hodně štěstí. Ať ti všechny věci vychází a šíř dobro. A myslet pozitivně, co já, ty taky, ty máš fantastickou příteli. Ty tím, že mluvíš k lidem, tak máš obrovskou fantastickou možnost vyladit se vždycky před vysíláním a dát jim dobro. Čau, děkuji ti za milý povídání. Díky. To byl Igor Chaun, náš druhý dnešní host, teď bude klip. To je dobrý, to je šílený, ne? Dobře šílený. Ne? Between